hodná kozenka, hodná. Jsou krásný, veď? No, taky. To pro kuzlátka není, to pro kuzlátka není. To je čerstvý, to je pro tebe. Budem tu kafe, aby si se nenudila. A tady jde ještě. A můžeš to držet, pěkně to drž takto na kraji. Neboj se. Tak spolu, hele, můžu to ručičky. A jdeme spolu, hele. Pod to držíme, držíme, hele. Co ty vás můžeme vypustit do ohrady? Tam už jsou starší. To už jsou hodná kozenka, hodná. Jsou krásný, veď? Chceš se být? Jo. Normálně se zvykni. Neboj se, neboj se. Neboj, hele. Je na náta taky. No. Tady je kamička. Tak ty jsou nejstarší tadyhle z těch pět. No, ty jsou veliký. No. No, vidíš, už. Tohle si přivlastnila Ditka. No, to je čertík úplnej. Ty jsi čert. Vše velký. A jinak zbytek dvě kudou Četíku! Četík mamíčko! No vidíš, Eli, tak jsem ho pojmenovala. Četík mamíčko, má tam vemínko, viď? To není vemínko. Ona nemůže sem dojít. Ne, to je za půl. Tu právě, že ještě jsou malý ty kůzlata, ale... Skáče hledat nebo. Neboj se, Eli. Ale to pohladí. No, to víš, že pohladí. Ono je zvědavý, víš, hrozně. Jsou to kozy zvědavky.